Ahoj, mis, než začne úplně to video, tak mám pro vás nějaké informace. V popisku videa budete mít odkaz, přes který se můžete registrovat na stránky VTLS a když to uděláte přes můj odkaz, tak získáte 250 tisíc, když si propojíte účet. A ještě někde během videa se ukáže voucher a když ten voucher použijete na webu, tak do hry získáte 2,5 milionu. Ale je to jenom na pár kusů a když vám to náhodou nepůjde později přidat, tak to znamená, že ten voucher už je využitý. No, ale já to dál nebudu okecávat a užijte si video. Ahoj a vítejte u dalšího videa a dnešním videu budeme se pokračovat na VTLS a dneska máme v plánu dělat mise pro Lamara a tady Geralda a pak se ještě přidáme do nějakého gengu. Já to teda nebudu zdržovat a jdeme rovnou na nějakou tu první misi. Tak jdeme rovnou u Lamara, když jsme tady u něj, ale ten spustíte mise. Jo, tady máme si možná nějaký dealery, momentálně jeden je třeba hnedka tady a doufám, že hnedka vedle mě třeba projde nějaký auto. A tohle rovnou můžeme sejmout tohle dealera, který je hnedka tady vedle. Vím, jestli se mi nějak bude všímat a nějak se mě nějak extra nevšímá. Takže ho jenom takhle můžeme plesknout. Nějakou zbraň měl, já tam už nějaký auto jede, tak se vypůjčím. Jak můžete vidět, tak ani nejsou tak daleko od nás, jsou docela kousek. Tak další můžeme ho přejet jenom. Jo, můžeme ho jenom přejet. A jenom tady plítvat náboje. Tak další, zdravím šéfe. Tak, dostali jsme 21 tisíc. Za tuhle první mise, vidíte, docela i rychle utekla. Nenatáčím ani 2 minuty a už to mám hotový. Tak jdem zkusit ještě nějaký. Zkusíme tak 3 udělat ještě, nebo spíš ještě 2. A pak se vrhneme na Geralda. Já ukradněte vozidlo, Davis. Vidíte, zase je to kousek. Co jsem tak hrál ty mise, už předtím, tak všechny ty mise se takhle odehrávají tady jenom kousek. Že jako nejezdíte přes celé město. Vždycky jenom tady jako v tom hůdu. Vole, byl nějaký, že by to byl nějaký extra dobrý řidič. Dobrý minus. Jo, momentálně jsme dostali hvězdu. Tak máme kousek pen spray. No spíš Bennyho, tak tam jedem. Jedna hvězda ještě docela jde. Tak snad tady není moc policajtů takhle po ránu. No tak, počuvaj. Jaký timing? No kamarádi, co teď? Na nic, asi budeme čase se jít bránit. Dobrý. Dobrý. A teďka rychle do pain spraye. Doufám, že ten týpek se nepřipojí. Policajtům. Prosím, prosím, rychle. Přelokovat, ano. Výborně, stihli jsme to. Tak a můžeme odvíst auto. Oh, trošku menší drama, dneska takhle na začátku. Ale zvládli jsme to. Tak kolik dostaneme? 45 tisíc. To je docela slušný. I guess. Možná můžete právě, že i ty mise jako zapnout i pomocí jako telefonu, tak to zkusíme. Jo, spustit mise, tak můžete i přesto. Přes telefon, aspoň k tomu Lamarovi nemusíte jezdit, nebo Geraldovi, to je dobrý. Ok, jak momentálně jedem do Grow Street, kde teda budeme asi zabít nějaký blasy. Jo, tak zdravím pánové, dobrý večer. A jo, očividně ani moc nějak po mně nestřílej. Tak to bylo jednoduchý, zničte vozidla. Tak snad mi ta brokovnice bude stačit. A výborně. Po nějaký době to teda bouchlo a máme misi splněnou. Tak a teď můžeme teda rovnou spustit tu misi u Geralda, když ani u něj nemusíme být, že dáme kontakt. Tak to jsou hráči. Tady Gerald. Tak spustit misi. Tak já mám zase moc nějakého dealera. Tak tam jdem. Ok, tak jsme tu. Těch dealerů. Ty vole, to už docela střílej, týpci. Ty si očividně nenechají nic líbit. Jo, to byl asi nějaký zrovna nějaký NPCčko, nevinný. Tak jsem to dodávku, ok. Tady to už docela stříleli. Tak získal jsem 2 hvězdy, pěkně. Tak pojďme zase do Los Santos Custom. A jsme se zbavili hvězd. Snad mezi tím nic nepotkám. A jenom jsme u toho. Ale jsme to nějak nezdržovali video, tak se dal na Lestrovi. Asi to bude stát jako hodně, víc než vyděláme, ale tak. Ať to nezdržujeme, že jo.
Tak už jsme u Geralda, tady to stačí teda vyhodit tu dodávku. Tady vystupte z vozidla, 31 tisíc. Ale než se dostaneme k další části videa, tak bych byl moc rád, kdybyste náhodou zvážili mi dát třeba odběr anebo like na tohle video. Případně mě podpořit tím, že dáte člena anebo na tohle video dáte díky. Všechny tyto možnosti mi pomůžou k další tvorbě videí. Díky homies a užívejte zbytek videa. A jenom, když jsme zrovna tady u něho, tak spustíme znovu další misi. Zase máme sem nějaký dealery teda. Momentálně slyším policajty, tak kde ono to je? Tady to není, tak to se tady v té uličce. Jo, tamhle nahoře to je, OK. Jo, ta garáž je přímo zde. Jo, tady mají. Zdravím, zdravím šéfové, zdravím, zdravím, zdravím. Víte, tady zase nemají žádný zbraně. Vezmete dodávku, zase získám určitě hvězdy. Zase dvě hvězdy. Ale jsme kousek od Benio, tak snad nebudu mít hvězdy za chvilku. Tak vystupte z vozidla, 28 tisíc. Tak a zkusíme ještě jednu misi. A pak se vydáme na gengy. Víš, teď máme sejmu od pašeráka, takže nějaká novinka. Já jsem teda momentálně na druhé straně. Tamhle máme sejmout toho pašeráka, ale jak můžete vidět, tak já mám sniperku, takže to pro mě nebude žádný problém. Mám prostě jednu krásně fouknout. Tak máme ukradnout kokain. Tak tam teda stejně musí mít. Jo, tam to ještě po mě teda jdou. Jste nějak zakopli, kluci. Tak budeme kokain. Nejbolně, získal jsem hvězdy. Pašerácký člun, OK, OK, nastupujeme. Kýkám, že to mám doručit. Jsem, OK. Když tady vidím ty tunely hnedka vedle mě, nebo ty kanály, tak já to teda zkusím vzít zkrátkou. Tak, let's go. Tam tady teda přes ty kanály. Snad mě nepřekvapí žádný policajt. OK, kanály jsem skoro projel. Jenom kousek. Už jsme... tu. Vystupte z vozidla. 38 tisíc, ale hvězdy mi zůstaly. Tak, to by byly mise. Mise jsou docela fajn. Stejně jak v GTA Online. Že uděláte i rychle, takže je to docela dobrý. Ale asi bych spíš dělal mise pro Lamara, protože nezískáte žádný hvězdy, nebo jsem tím já, že zatím nezískal žádný. Takže určitě mise pro Lamara asi budou trošku lepší. Abyste pořád nedostávali nějaký hvězdy. Protože se zavolám Lestra. A teď si teda předáme k nějakému tomu gengu. Na serveru je několik gengů, jak můžete vidět, takhle se označujou. Tady je zrovna Vagos, tady je kousek Balas, tady jsou Families, tady jsou Marabunda, to ani neznám. Tady jsou Los Aztecas, momentálně jsem byl zatčen. A ještě by tu měl být jeden. A to je tady Lost MC. To jsou snad podle mě všechny gengy, co jsou na serveru. Tady na venkově není nic. Tak, i když to dělám nerad, tak se asi přidám nenápadně asi Balasům, protože jich je víc. A zkusíme třeba vzít tohleto území nenápadně, to budou mít daleko. Vagosáci. Jako, srdce mi tluče jako do Families, ale bohužel, když na severu nevidím nikoho, tak to sám riskovat nebudu. Takže se připojím jak Balas. Budu teda zrádce, ale tak to se dá dělat. Fajn, tak jsme tady u Balas. Takže altem se připojíme do gengu. Tak jsme tam. Tady si pak můžeme vyzvedávat odměnu. Nějaký peníze, uvidíme, kolik nám to dá. A zatím teda jedem vzít nějaký to území. A pojedem tady sem. To vzít. To je nejdál. A půjdeme takhle sem. Tak. Co tak vím, tam tady máme jenom vystřelit do vzduchu. Párkrát. Jo. Autok je tu. Já už jedou na přátelé gengu. Toto jsou zatím NPCčka, hráči zatím pro mě nejdou. Tak máme tam útok, 5 sekund. Jsem zvědavý, co se stane pak. A, tak už je to naše. A teď si ta síla území zvětšuje, tak tady chvilku zůstanem. To bylo docela easy. Zabrat to území získali jsme kolik 20 tisíc. Že až nám teda to území další budou zabírat, tak ho půjdu bránit. Tak síla území je na maximum. Získal jsem nějaký XPčka. To je vše, takže jedem zpátky do
Grove Street. A dám se podívat, kolik jsme vydělali. Jo, už nám někdo napad území. Podívat kde? Tamhle. Tak to jdu bránit. Tak to jdu teda bránit. A jsme si nějak ukázali, jak to funguje. Stačí, že ho zabiju. To jsou naše NPCčka, kteří to bránějí jakoby. Ale absolutně nevím, kde je. Tamhle je. Mějte minus. A získal jsem 60 000. Za obranu gengu. Výborně. A ještě mám... Vůči mám rokovnici, díky týpku. A tady jsme si zatím vydělali 16 000. Jo, stačí to jenom takhle projít a máme peníze. Tak ale jakož natáčím 30 minut, tak nevím, jak to video bude dlouhý, pak když to sestříhám, tak si půjdu koupit ještě nějakýho psa. Když jsme tady, jsme v cíli, tak a dám si teda koupit nějaký to zvíře. Koupit psa, ano. Co pak se mi koupím, co tady vůbec mají za psy? Husky, půl, no tak, ne, moc taky ne, retweeder. OK, ovčák, to je ovčák. Pěná retweevera. Koupíme ho, 400 tisíc, ty vole. Za psa, proč by ne? Pojď sem, homie. Little homie. Co s tebou můžu dělat? Jo, přes interaktivní menu. Pes. K noze. Pohladit. To jsme ho krásně pohladili. Tak, dobrý večer, dobrý večer. Krevní pro psa. Ano, je to tady výborně. Tak. Telefon. Jo, to jsem chtěl, já jsem vždycky hledal, kde jsem mohl koupit ty telefony a mu to tady. Konečně budu mít normální telefon. Proč nějaký pořádný iPhone. Nějakou Android pičovinu. Ty jo, dobrý jídlo jsi dostal. No nic no, tak máme psa. To je pro dnešní video vše. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Byli psa za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak se můžete stát členem, jako je Big Homie Aleš, a pak dále Homie Cookies, Jonáš Lambda Bulldozer, a nakonec Pegasus, Hlupulkáš a Baris Díkomis. Mějte se a ahoj!